UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Thank you.
Okay. Red ball. You can choose the side. Okay. Okay, good luck. Enjoy, girls. Good luck. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Thank you.
čtvrthodina hry s námi Karolina Křivská. Měla na sobě dvě protihráčky, udělala to dobře, přikryla si balón, v tom je tato hráčka silná, do Slávy přišla ze Slovanu Liberec a Slávy udělala dobře, že přivedla tuto fotbalistku. Pržanky budou rozehrávat ve vlastního pole. Bartovičová, ale nemá komu. A kvůli dlouhý nákop se štěstím se míč dostal ke Kýrové, která si chtěla narazit se Šavou, ale to se nepovedlo. Domácí hráčky budou zřejmě volit cestu na rychlé breaky. Vepředu se střídá Matnerová s Bintalerovou, Zverová zůstává zatažená. Bartovičová. Tohle Franě Černá nestihne. Je to škoda. Slávě má velmi dobré náznaky. A Lize Mistryň se zlepšuje a zlepšuje. Tohle bylo s faulem. Pro Slávy vlastně začalo trošku složitější období, protože vlastně bude bez zápasu o víkendu a další utkání odehraje 21., jak jsme mohli vidět, doma v Edenu večer právě proti tomu samému soupeři, tedy v odvetě proti Sandpeltonu. Slávy samozřejmě chce pozvat co nejvíce diváků na tento zápas, který vlastně pro Slávy jako takovou ukončí kalendářní rok, protože mužské Ačko teď v posledním ligovém podzimním kole nastoupí v Ostravě. Ve čtvrtek čeká svěřence Jindřicha Trpišovského rozlučka se základní skupinou Evropské ligy a bude se hrát proti Sarve Geneva. O to zdali Slávia skončí na prvním místě nebo nakonec na druhém. Takže samé příjemné zprávy pro sešívaný tábor. Teď se ale Slávia brání lehkému náporu Sandpeltonu, který začal držet míč a více si i přihrávat. Vepředu zůstává Karolina Křivská, jinak vlastně všechny hráčky jsou za balónem, poctivě v defenzivním postavení, tak asi jak si to přál Karel Piták na to zápase. Tohle je ale faul na Bendovou od Eli Tunové a tak se bude kopat proti brance Sandpeltonu. Od 18 hodin a 45 minut se hraje další zápas. A to mezi týmy Rosengard a Barcelonou. Barcelona vede 1-0, tam už tady gól padl, tady na ní čekáme. A může ho dát Franě Černá, která vypálila. A jen tak si poposkočila. Míč je těsně nad břevno. Ale je to dobře. Slavia potřebuje střílet. A teď Franě Černá se podívala, nerozpakovala. No aby ne, proti ní nikdo nešel a takhle vypálila a Šitlerová se jenom podívala za balonem. Krejčiříková patičkou dala mít za sebe. Křivská přihrává před branku, tam je Kýrová, ještě Michala Kýrová, ale k míči se nedostala. Karina Šliterová byla u míče. Dříve německá gólmanka zatím drží Sandpeltonu. Bartovičová. A znovu tentokrát nohama bude hráč Literová. Zatím nastoupila do všech zápasů Ligy mistryň.
i kvalifikací, samozřejmě dohromady, protože i fotbalisti San Peltnu museli hrát kvalifikaci. Ale jak naznačila UEFA, tak ligu mistryň čekají změny v tom postupovém klíči v následujících letech. Automatický postup by měly mít i některé další týmy a tak by se některé mistryně lig vyhly kvalifikačním zápasům. No a měla by vzniknout i další soutěž. Vedle ligy mistryň je něco jako Evropská liga. Karolina Křivská chtěla ocentrovat, jenomže do její cesty vstoupila Leonarda Balogová, chorvatská stoperka. A těch prostor se otevírá pro Slávy opravdu hodně při přechodu do útoku. Pátý rohový kop Slávie v tomto zápase. Domácí ještě nic takového neměli k dispozici. Michaela Kýrová. Stekpolová. No, tohle byl zajímavý pokus a bude to šestý roh. Šlitrová si na balon sáhla. Už to vypadalo, že to nebude žádná půmelice, žádná rána. Stekpolová to kroutila duši Benice. Z tohoto pohledu není patrné, zda by míč šel do branky, ale to už je jedno. Registrujeme další střelecký pokus. Kýrová se vzorně vrátila. Vidíte, že má zatypovaný pravý stehní sval. Ela Tunová, no neví, komu by hodila balon, a tak jenom ho posune dopředu. Ale švýcarská reprezentantka. Kýrová. Tohle neudělala nejlépe, Karolina Křivská stála, nebyla v pohybu. Balogová. Šlitrová. Balogová. Nazvat by měla Slávia. Je to tak. San Peltnu vůbec nefunguje středová řada. Mikolajová, Lemešová a Wengerová, tu jsme skoro vůbec neviděli u míče. Tahle trojčlenná záložní řada tak je přehrávaná Sláví a hráčky vepředu jsou odříznuté, tak Slávia zatím tím svým rozestavením přehrává svého soupeře v tomto třetím utkání základní skupin ligy mistryň. Se probouzí diváci, kterých nepřišlo zimně hodně na toto utkání. V Edenu by měla být daleko fotbalovější atmosféra. Tady jsou. Krejčí Říková otáčí se s míčem a posouvá balon doprava. Stekpulová to ale nezachytila tuto myšlenku včas a byla u míče později. A Tereza Krčíříková to udělala dobře. Podívala se doprava, Stekpulová byla volná, ale ten pohyb přišel pozdě od fotbalistky Spojených států. Slavia znovu zachytává rozehrávku San Peltnu. A musíme říci, že po 26 odehraných minutách je zatím jasně lepším celkem a to je opravdu dobrá zpráva. Teď jenom to vyjádřit gólově. Lukášová. Musí si počkat na další spoluhráčky.
No, tady to udělala dobře, Stekpulová může dopředu. Vypadalo to, že byla faulována Klaudy Wengerovou, rakouskou fotbalistkou odchovankyní Sampeltnu, ale všechno bylo v pořádku podle portugalské sudí Katariny Kamposové. Bartovičová může vyvést míč dopředu, jenomže si nerozuměla s Krejčiříkovou. To jsou takové malé chybky, které se občas objevují ve hře Slávie, není to úplně dokonalé. Tabotová. Všechno v pořádku. Souboj Šilové s Matnerovou. Kýrová. Vyměnil si balon. Tady nebude. Dřív u míče. Tam byla Balogová. Michaela Kýrová taky se ocitla na trávníku bez předchozího faulu, ale tohle by měl být míč pro Slávy, měla by vhazovat, ale portugalská sudí ukazuje, že se musí počkat, jak to bude s Lamešovou, 23letou slovenskou fotbalistkou, která s Mikulovou a i slávistkou Bartovičovou mají za sebou Ligu národů skupiny B, ale na rozdíl od Česka bude Slovensko hrát baráž o udržení v Bčku. Je dobře, že to Slávia zkouší po křídlech, většinou tedy z levé strany. Teď budou domácí rozehrávat. Velmi dobře. McLaughlinová. Krejčiříková vystřelila. No a tady Freny Černá, která se dostávala k balonu, ale byla zblokována na poslední chvíli. Tak se podívejte. Balogová ji nepustila, ale tohle byla zase další jedna z možností, jak ohrozit branku Sandpeltnu, a Franny Černá šla jak bůdok za balonem. Musíme pochválit Slávy zase za velmi dobrý pressing. Leonarda Balogová si neodpočine. Bendová. Lukášová. Držení balónu ve prospěch Slávie. To také nebývá v lize mistryní zvykem. Balogová. Tabotová. Je vidět, že opravdu Sandpeltnu má problémy s tím vysokým napadáním pražského celku. Teď Kamposová váhala s tím, jestli bude pískat nebo ne. Nakonec odpískala faul na Melanii Bruntálerovou. A znovu bude rozehrávat Leonarda Balogová. Tím je výraznější hráčka z té stoperské dvojce Balogová Kleinová.
Balogová. Kleinová přitukla míč. Sant Pölten ztrácí balón. Tohle je přihrávka, která měla směřovat na hráčku Slávy, ale nakonec se tak nestalo. A teď to udělal šikovně. Brutálerová postupuje a Bartovičová nefauluje podle rozhodčí, což je samozřejmě pro český celek jenom dobře, protože kdyby to byl faul, tak by to mohla být i červená karta. Teď je hra přerušená a Camposoare si prohlédnul zdravotní stav Bruntalerové. Tak se podívejme ještě na tuhletu věc. No, nebylo to asi s faulem, bylo to rameno na rameno. Rakouská útočnice jenom neustála tenhle souboj, ještě jednou z jiného pohledu. Já si myslím, že to bylo v pořádku. Hra byla přerušená, míč byl v držení Slavie, proto Slavia bude u balonu. Je ve 33. minutě, která ale teď už skončila. Olivia Lukášová posílá míč dopředu. Já musím říct, že je velká škoda, že Slavia tu obrovskou šanci v úvodu zápasu neproměnila. Rany Černá se Sestekpulovou teď vůbec nerozuměli. No, Slavia hraje na hraně. Zatím Camposová soubuje, většinou soubojů pouští. Uvidíme, jaký bude trend v dalším průběhu zápasu. Křivská. U ní je Kleinová, tam taky Tunová. A bude to další rohový kop, tak věda Karolina Křivská vytěžila maximum ze své pozice, když absolvoval souboj s kapitánkou Sankt Peltnu Jennifer Kleinovou, která má zkušenosti z německé Bundesligy, když 3 roky působila v Hoffenheimu. Pokud to území je už připravená řada hráček v tyrkysových dresech, ale ještě si Camposová to vyříká s Krejčíříkovou, ta jde opravdu do každého souboje, to je taková její specialita. Snaží se tam znepříjemnit situaci pro brankářku Šliterovou. No a ta domluva nestačila. Nakonec je pískán faul. A Camposová ukazuje, nemohla jsem jinak. No teď ten mini souboj měl ještě dovětek. Slavia zase v tom ofenzivním postavení a získává balón do své moci. Lukášová bude volit dlouhý míč, Krejčíříková prodlužuje za sebe. Tady je Michaela Kýrová, ale nepodívala se a přichází o balón. Škoda. Miklejová. A teď šance. Bruntálerová trefuje tyč a ještě dorážka. Gól to není, ale pozor, akce Sankt Pölten pokračuje. A teď končí Franny Černá. Na chvilku odkopla balón, ale Slavia už je v obraném postavení, už jsou tam všechny hráčky, tak z ničeho nic tam vyplavala Melanie Bruntalerová, která měla na kopačce gól, trefila tyč a myslím, že tam byla ještě Tabotová s dorážkou. K tomu se samozřejmě vrátíme, teď ale Slavia se zase bude muset bránit. Matnerová. Šová, výborně. A jako kdyby přepli motor na vyšší obrátky hráčky Sankt Pöltenu. Tečovaná střela, Lukášová si jde pro míč, rok to nebude. A je klid ve 37. minutě. Tak se podívejme ještě na to, jak Miklejová takto našla Bruntalerovou, která trefila tyč, míč se jak na kulečníku odrazil ještě zpátky a byla z toho další možnost. Výborné zpracování útočnice Sankt Pöltenu. I pohotová střela, tady se Lukášová jenom otáčela. Tabotová, myslím, že tam trefila Bendovou.
takže i obrovská šance na straně Sandpeltu, ale z ničeho nic, když Slavia drží balony a lepším celkem, musí si dát pozor na takovéto výpady. Přetažený míč, který se kutál za čáru, domácí budou rozehrávat 8 minut do konce prvního poločasu. Karel Piták. V Rakousku to zná. Ve své kariéře hrával rakouskou Bundesligu. Martovičová dává doprava na Šlajsovou. Tady Čiříková, no, míč má za sebou, ale samou měla i Balogovou. Teď si dává dokupy po takovém mini souboji se stoperkou Sandpeltnu. Vazuje domácí celek, když to vypadalo, že by to měl být out pro Slávy, ale každopádně věřme trojici sudích. Bendová, Olivia Lukášová, musí zahrávat levou nohou. Kýrová velmi dobře to udělala pozičně tělem. Křipská a míč má nakonec domácí celek. Karel Piták byl blízko. Ale ten verdikt samozřejmě změnit nemůže. Teď to byl faul na Michalu Kýrovou. Melanie Bruntálerová celou svou kariéru strávila kromě jednoho roku Lanusu Sandpeltnu, 23letá fotbalistka, no celou svoji kariéru. To je, jako kdybychom už ji hodnotili, že je u konce, ale není. Samozřejmě všechno má před sebou. Tunová dává doleva, tady je Zverová, tak taky je ve hře tahle slovinská fotbalistka. Šajtlí zkoušela překvapit obranu Slávě, ale včas se teď vrátila Krejčiříková, Stekpolová. A Slávia se ubránila dalšímu výpadu Sandpeltnu, kterých ve druhé polovině prvního poločasu nepatrně přibývá. Pět minut ještě zbývá do konce první půle, tak Slávia by se mohla pokusit o vstřelený gól. Teď jsou zase slyšet ti fanoušci, kteří fandí Slávy. Kýrová, Krejčiříková, ne, tak to byla Karolina Křivská, která šla za míčem, ale Kleinová tam byla včas. Zatím vždycky chybí krůček k tomu, aby Slávia se vytvořila větší šanci. Kýrová zkouší ocentrovat a podařilo se. Bude se kopat od branky. Šliterové vypadl míč a myslím, že to byla Freny Černá, která se ho jako poslední dotknula. Tak podíváme se ještě jednou. Byl tam důraz Freny Černé. Já si myslím, že tohle je správné rozhodnutí portugalských rozhodčí. Ale zase další povedený centr ze strany.
Slávě už šestkrát se pokusila o střelu v prvním poločase. Balogová vrací pro Šlitterovou. Křivská se k míči nedostala. Šlitterová už rozehrála na levou stranu, kde je Tunová. Tady bude Olivia Lukášová. Taky je. Stekpolová. Šová znovu Stekpolová. Bartovičová. Tady se ukvapila s rozehrávkou. Mohla chvíli ještě pokračovat dál, ale Kýrová si chtěla obhodit protihráčku a tam byla ruka a to je standardní situace ve prospěch Slávie. Teď Michala Kýrová sklízí pochvalu od svých spoluhráček, tak se podíváme ještě jednou. Tady Kýrová zachytila balón. Julia Tabotová zahrála rukou, rakouská fotbalistka, která bude muset rozdělat. Dostala za ruku žlutou kartu, takže první žlutá v tomto utkání. Tak Tereza Krejčíříková nebo Michala Kýrová. Krejčíříková nakonec centruje, hlavička, nacvičená věc. Stekpolová hlavou posílá balón, ale mimo tři tyče. Je to škoda, další zajímavá možnost. A zřejmě věc, která se opravdu ve Slávii nacvičuje. Ten náběh tam byl zřetelný a dobře posazený balón od Terezy Krejčíříkové. Tak pojďme ještě na tu poslední minutu prvního poločasu s možným nějakým nastavením. Bartovičová. Šová nezahrála rukou. Ještě jednou Bartovičová. Znovu se pokouší nakopnutý míč na levou stranu, kde operuje Michaela Kýrová. Křivská padá v pokutovém území, možná lehce přidržená, lehce zle podívala na rozhodčí Katarínu Kamposovou. No a nenastavilo se ani vteřinka. V prvním poločase gól nepadl, stav je nerozhodný 0-0, ale vidíme velmi dobrý fotbal od Slávie. Jen škoda, že Slávia některé šance nepřetavila v první gól, ale i na druhé straně jsme viděli velkou možnost, kterou měla Melanie Bruntálerová. Sandpelt tady po prvním poločase hraje se Sláví 0-0. Bruntálerová trefila tyč a pak měla ještě Tabotová velkou možnost, jenže pro změnu trefila bránící obránkyni Mendovou na začátku prvního poločasu. Takže Slávia měla velkou šanci na začátku prvního poločasu, ale ta taky neskončila gólem. McLaughlin, 0-0 at halftime. Can you give us your thoughts on the first half? Yeah, I think we performed well.
Tady jsou poločasové statistiky. Je z nich patrné, že Slavia v prvním poločase byla lepším týmem. Uvidíme, co přinese druhý poločas a věřme, že přinese i nějaký ten střelený gól a že Slavia si odveze 3 body ze Sandpeltnu. Takže za nějakých pár minut znovu naslyšenou. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Peloton is more than a bike. It makes strength, boxing, or maybe yoga your new thing. It turns a run into a pretty epic workout. Just maybe not today. It's a calming word when you need it most. Begin to relax. And if you need a quick break, it's your perfect escape. It makes working out, watch this, workout for everyone. This is Peloton. Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down, I'll pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down, I'll pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go. She initiates the press for Paris FC, which is really important. Samka on a hat-trick and gets it spectacularly. What a player! What a moment! She's amazing. I wasn't sure when she was going to pull the trigger. I thought it. She'd lost it. She read it so well, it bounced up. She's done ever so well. I'm not sure what Nadosia is actually doing, to be quite honest, but it doesn't matter. Let's just talk about this player here. What a finish from her. And she's under pressure. It's not an easy thing to do. For Giuliano. Chinti hits it wide. Chance for another delivery. Oh, what a volley! What a volley! Roma starting the second half as they did the first, in front. The
knocks it back from Sandberg. She's got Masaka further forward if she can use it. Yet she might go alone, Rosa Kafaji. And the goal might be the recipient. It's Katerina Kosora. Going for the left footed shot, and she's found the top corner. Katerina Kosora. It's put Beko Häcken in dreamland. Just a quarter of an hour to go of this Champions League tie. Well, a break stemmed from the run of Rosa Kafaji, and you can see Kosora adamant. She's calling for it, opens up the angle, whips the shot around Ivana. Nothing meets. Welcome to Liga FA. Sit back and enjoy. Look at this. That is tremendous. Going for the left footed shot, and she's found the corner. That's a superb goal. Kids now, they go, look. Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down, I'll pick it up, wow, wow. Peloton is more than a bike. It makes strength, boxing, or maybe yoga your new thing. It turns a run into a pretty epic workout. Just maybe not today. It's a calming word when you need it most. Begin to relax. And if you need a quick break, it's your perfect escape. It makes working out, watch this, workout for everyone. This is Peloton. Incisive pass, Vinicius Junior, and on to Bellingham. Finn's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Jsme zpátky v Sandpeltnu, kde po prvním poločase hraje Slavia nerozhodně 0-0 v zápase,
Ligy mistryň ve skupině B ve svém třetím vystoupení. Oba dva celky jsou zatím bez bodů. Teď to vypadá, že se body budou dělit a po tomto výsledku, kdyby to tak skončilo, by každý celek měl jeden bod, ale důležité je, aby Slavia navázala na první poločas, kdy byla celkově lepším celkem, zahrávala 7 rohových kopů, měla lepší držení balónu, 8krát vystřelila oproti 3 střelám v tomto zápase, oproti 3 pokusům Sankt Peltonu. No a Slavia v prvním poločase byla blízko vstřeleného gólu, zvlášť když Terza Krejčíříková takto vypálila, Šliterová míč vyrazila, pak velkou šanci, gólovou šanci měla Michala Kýla, to se prostě musí dát, trefit branka. Na druhé straně měla velkou příležitost Melanie Bruntalerová, která trefila tyč a pak ještě Tabotová zblízka trefila naštěstí Bendovou, která se stačila vrátit. To byla velká možnost domácích, které ale nic jiného nepředvedly. Slavia velmi dobře brání, odebírá balóny, velmi dobře napadá, hraje vysoko v presu a získává druhé, třetí odražené míče. Škoda, že těch šancí nebylo více. Tady je Lucie Bendová, která tvoří stoperskou dvojici s Dianou Bartovičovou, mladičká fotbalistka. No a nálada asi v kabině Slavie byla velmi dobrá. Vidíme první střídání na straně Sankt Peltonu. Myslím, že domácí nemohou být spokojeni s výkonem v prvním poločase. A s devítkou přijde Schumacherová. Jak už jsem říkal, v průběhu prvního poločasu jedna z těch dvou šestigolových hráček v rakouské Bundeslize, německá fotbalistka, a nahrazuje Julii Tabotovou. Dá se říct, že by se tím mohlo změnit i rozestavení Sankt Peltonu. Schumacherová je spíše záložnicí, tak uvidíme. Každopádně Lise Branková Riberiová už tedy sáhla ke střídání. Karel Piták nemá důvod něco měnit, když má na lavice de facto další celou jedenáctku. Slavia dnešní zápas hraje dobře. Šlejsová nedosáhla na balón, to bylo složité pro krajní fotbalistku Slavia, tak domácí rychle vhazují. Tunová, ale vrátila se Stekpolová. No asi pokyn bude jasný od domácích fotbalistek. Trošku rád výše zkoušet presovat, napadat něco podobného, jako praktikovala Slavia v prvním poločase. Tady je Schumacherová, která opravdu může hrát wingbacka v tomto utkání a to znamená, že domácí půjdou dozadu do trojky. Bruntalerová. No a tady bude a musí být Lukášová. Tak trvalo to. Tam už Matnerová dokázala zaběhnout za obranu Slavie. A podívejte se, už předu je Bruntalerová, Matnerová, Zverová, taky Schumacherová a domácí budou chtít hrát trošku jinak než ten první poločas. Ale to zase by mohla být výhoda pro Slávy k jinému stylu a k to k nějakým protiútokům, k přečíslení. Offside.
ve kterém se ocitla Rita Schumacherová, 23letá čerstvá záložnice, která přišla z druhého poločasu. Balogová. To měla teď Ela Tumová docela složité s přihrávkou od Jennifer Kleinové, znovu Balogová. Ve větší pohybu jsou teď domácí fotbalistky. Šaová zasáhla dobře, Krejčíříková, ale o míč přišla a tak Schumacherová rozehrává, ale tady je Lucie Bendová a míč míří dopředu, kde je Křivská, má to složité, jako jediná fotbalistka tam byla ze Slávie. Míč sice zpracovala, ale ten jí utekl nakonec od nohy. Matnerová dává na Tunovou, která to ještě zvládla na hrací ploše. Tak vidíme jiný vstup do druhého poločasu než do prvního. Domácí jsou aktivnější. Schumacherová bude hazovat. To je zajímavý centr, pozor, Lukášová před Bruntalerovou nemusí jít do akce, nakonec se bude kupat od branky, tady je Bruntalerová, se dostala přes Bendovou. A se to bylo bez zásahu stoperky Slávie. Ale Melany Bruntalerová má velmi dobrý výběr místa, už to ukázala dvakrát v průběhu zápasu. Slávia udržela v posledních 7 venkovních zápasech ve všech soutěžích čisté konto, tak uvidíme, jestli ho udrží i v tomto venkovním utkání. S větší energií vstoupil Sam Pelton do druhého dějství. To je samozřejmě patrné od těch prvních minut, které máme za sebou. Balogová. Kleinová, Tunová. Slávia čeká. Čeká, s čím ještě více přijde soupeř a možná nějaký ten break, který se ale teď rozhodně nenarodí. Zverová posílá míč dopředu na Matnerovou. Ta už postupuje, smíkla se mezi dvěma hráčkami Slávie. Důraznější jsou teď fotbalistky v tmavých dresech. Slávia ustoupila ze svého způsobu hry. Tunová. A ještě je Gabriela Šlajsová, ale míč přeci jen končí v autu. Zverová. Zverová.
Balgová vepředu napadá pouze Karolina Křivská. Kleinová. Dobrý náběh za obranu Slávie. Tady si Bedová musí dát velký pozor. A bude to první rohový kop pro rakouský celek. Dobrá přihrávka, která měla oči směr. A Bruntalerová už zase cupitá do pokutového území. Slávia se tedy bude muset bránit situaci, kterou zatím nepoznala v tomto zápase. Zverová už je připravena zahrát rohový kop a posílá ostrý balon. Lukášová ho vyrazila. Stekpulová míč odskočí nejspíše do autu. Ano, Šumakrová si to pohlídala a rychle vazuje. Tak ve druhém poločase vidíme jiný obrázek než v poločase prvním. Tohle byla klička hodně riskantní, ale Kýrové se nepovedla přihrávka, tak to je znovu nápor domácích. Lukášová se teď musí bránit a odkopávat. Balogová je výborná ve vzduchu. Nekompromisní v těch soubojích. Jedna na jednu. A znovu Lukášová pod tlakem odkopává. Krejčiříková. Franny Černá. Čistý sklus. Šlajsová. Michaela Kýrová, která pokazila pár přihrávek. Slávia se teď vymanila z velkého tlaku domácího celku. Tady je brazilská trenérka, 42 let, je této dámě, která určitě o poločasové přestávce povzbuzovala hodně svůj tým, aby hrál trošku jinak. Ale pozor, tady je šance Slávie. To je škody, že Stekpulová nevypálila míč, nebyl stečovaný, prostě netrefila balón, jinak tohle byla znamenitá pozice. Jedna z těch šancí, která by se měla proměňovat. Černá. A dopředu může Slávia. McLeanová v pokutovém území, to bylo ostrý centr, tam byla Michaela Kýrová, také Křivská. Šová vyhlase, no a teď to má proti sobě otevřené. Výborná střela, ještě Křivská, míč tam skáče a bude to rohový kop. Musíme pochválit Karinu Šliterovou, která znovu byla připravená. Tady to udělala fotbalistka Slávie velmi dobře. Podívala se, vystřelila, ale jenom do míst, kde byla připravená Karina Šliterová. Každopádně další rohový kop v tomto utkání, první ve druhém poločase pro Slávii v 56. minutě. Tereza Krejčiříková už za malou chvíli bude posílat míč do 16. Zatím vždy vidíme takto rozehranou standardku. Nikdy to není nakrátko, nějaká kombinace. Teď centr, který nakonec končí mimo. To znamená, bude se kopat od branky. Tady je Tereza Krejčíříková, jak už jsem říkal, fotbalistka, která měla dlouhodobé problémy s kolenem, byla na operaci a když už to vypadalo velmi dobře, že by se vrátila na trávníky, tak přišlo zase svalové zranění, ale všechno překonala, teď už je to všechno dobré. Škoda, že z předchozího rohu Slávia nevyužila toho daleko víc.
Ale teď potom začátku druhého poločasu si myslím, že už se Slavia trošku vyrovnala hru a je zpátky tam, kde byla v první půli. Franě Černá, Karolině Křivské odskočil míč. Šleterová. Oni taky byla jedničkou Sandpeltnu mezi třemi tyčemi v lize mistryň. Karel Piták je pořád v pozoru. Tohle bylo s faulem podle portugalské sudí a tak domácí budou zahrávat volný přímý kop. Matnerová byla odzbrojena Stekpulovou. Pozor na tyhle přihrávky, které teď domácí dokáží zachytávat. Křivská. Kýrová může dopředu. Michaela Kýrová má hlavu nahoře. Bude si vybírat, komu přihraje. Nakonec to udělala dobře. Tady je Gabriela Šlajsová, která bude centrovat, ale tohle jí vůbec nesedlo. Je to jenom pozdrav pro gólmanku Šliterovou. Za námi hodina hry, vyrovnaný zápas ve druhém poločase, Sandpeltnu Slavia 0-0. Bendová. Ní byla nalepá Matnerová a vazovat budou domácí fotbalistky Ela Tunová. Lemešová. Diana Lemešová, 23letá slovenská fotbalistka. To vzala z ústivé vzdálenosti, ale vůbec jí to nevyšlo. Klovinová, Kýrová, Šehová, Lemešová se včas vrátila, ale nakonec to bude ještě balón pro hostující celek. Výborně, teď to udělá Michaela Kýrová a český celek může dopředu. Bude to jenom rohový kop. A klička Kýrové byla v pořádku a za mou chvíli budeme svědky prvního střídání, tak jisté je, že tam je připravená Šurnovská a Tamara Murávková, dvě slovenské fotbalistky. A Stekpulová dostala pokyn, že ona bude střídanou hráčkou. Tamara Morávková určitě přivese do zápasu takovou drzost, rychlost, tah na branku. Dolude Krejčíříková, je to post za post a Šurnovská zase klid na rozehrávce, klid na balonu.
a přichází s tím něco vymyslet. V momentě, kdy se zahrává další rohový kop v tomto utkání, je, to je škody. Diana Bartovičová přiťukla do míst, kde nebyla Franny Černá. Valgová zahrává na další rohový kop. Těch přibývá v tomto zápase pro Slávii, ale zatím ještě jsme neviděli z rohu něco vytěžit. Tak ani teď balon stála do rukavic Karina Schlitterová. Tunová. Do akce ušla Šurnovská. S čím přišly někdejší hráčky Slovanu Bratislava na hrací plochu. Je Křivská. Ve druhém poločase více ztrácí míče než v tom prvním. Dopředu už se žene Kleinová. Matnerová. Ještě tahle přidávka doprava prošla a nakonec jsme viděli a registrujeme další střelecký pokus od Schumacherové. A tak nečekaně se ještě Rita Schumacherová dostala ke střele. Už to vypadalo, že akce končí, ale nakonec ještě tam přišla ta průniková přidávka dopředu a šance z toho byla nakonec pro St. Pölten. Balogová. Bruntalerová si znovu řekla o balón. Hraje i Wengerová. Ale teď Olivia Lukášová ukazuje, jak se bude rozehrávat dál. McLaurinová a nakonec odkop od branky, který ale zachytávají hráčky v tmavých dresech. Znovu do akce Olivia Lukášová, která zakopává míč do autu. Nechtěla vymýšlet žádné složitosti. 22-letá gólmanka. Tohle bude rohový kop ve prospěch domácího celku. Šestá minuta. Olivia Lukášová si to ještě rovná všechno před sebou. Je tam Křivská, která se vrátila de facto všechny hráčky v takovém polokombinovaném bránění. Lukášová míč vyráží před sebe. Slavia přežila tuhle situaci a teď může jít dopředu. Kýrová tak nakonec ho poslala na Šurnovskou, ale tady je Schumacherová. A teď Schumacherová to musí zvládnout, protože se mi zdálo, že to byla ona, která, ano, hrála poslední, takže to je roh pro Slávy, tak dvě standardní situace na opačných stranách v krátkém sledu. Myslím, že je velká škoda, že Slávia nebyla důslednější v tomhle přechodu dopředu. 11. roh pro Slávy, to je opravdu velké číslo. Rozehrávat bude Martina Šurnovská, jak už jsem říkal, slovenská fotbalistka. Dobře zakroutila míč, ještě prodloužená dozadu hlavou, ale tam zase nebyl nikdo na to, aby vystřelil. Zatím St. Pölten si tohle velmi dobře hlídá.
A teď může zase on vyrazit dopředu. Tady je Bendová. Byla brzo u balonu, naštěstí dřív než Sara Chmatnerová, 20letá mladá útočnice St. Peltonu. Která už nakoukla samozřejmě do všech reprezentačních kategorií, tedy kromě té seniorské, to ji ještě čeká. Ale v Německu je opravdu velká konkurence se prosadit. A Morávková ukazuje, že má rychlost. Out pro Slávy. Tamara Morávková zimě nebude vazovat. Míč přenechává Gabriele Šlajsové a Morávková už jde na svoji pozici. Křivská. Křivská se otáčí s míčem a nakonec co to bude? Míč skáče do outu a bude to rohový kop. Karel Piták teď ukazuje, jaké má být postavení při rohovém kopu, při této standardce. Je to rohový kop s pořadovým číslem 12. Je to něco, jak když Slavia hraje v domácí soutěži Českou ligu. A taková čísla jsou slavisticky zvyklé, ale potřebují z toho něco vytěžit a zase z toho nebylo přímé ohrožení. Ještě Šová. Šlajsová dobře se nakonec otočila s míčem. Byla pod velkým tlakem proti hráček Šurnovská. Má to na levou. Šurnovská nevystřelila. Tohle byla spíš přihrávka, nebo jestli to byla střela, tak hodně slabý pokus. Franě Černá mazuje. Šurnovská, Šlajsová. Je vidět, že St. Pölten vepředu hraje více agresivněji. No ale tohle vypadá dobře pro Slávy. Jenom to trefit. Ale nestalo se. Michala Kýrová levou nohou vypálila, ale balón šel vedle branky. Registrujeme alespoň další střelecký pokus do této statistiky. Tady Kýrová přichází u míč. A dopředu může Morávková, nebo spíše mohla, přeci jenom ještě se dotkla balónu. A teď McLaughlinová. To je dobrý pressing Slávě. Šurnovská. Šeová. Zblokovaný pokus o centr. No, kterou se vložila Diana Lemešová. Křivská. Tady si dělá prostor v pokutovém území. Tam, myslím, že to byla Kýrová, která upadla. Ano, ale zase nepřišlo zakončení. To je obrovská škoda. Slavia si určitě zaslouží vstřelit branku v tomto zápase, kdy si udělá tlak v 16, ale že to trvá o nějakou tu vteřinku a k nějakému výraznému zakončení v posledních minutách nedošlo. Tak hrát se zřejmě chvilku nebude, protože to vypadá na střídání. Ano, Franě Černá se podívala na tabulku a to znamená, že jde dolů. No a vítáme Terezu Ševěčkovou, fotbalistku, která, jak už jsem říkal, na posedy nastoupila 15. dubna za Slávy. Pak přišla velká komplikace, trombóza, problémy s krví. Samozřejmě musela být dlouho bez jakéhokoliv sportu. Pak začala s tréninkem tak, aby nedocházelo ke kontaktům. Absolvovala řadu vyšetření, operaci. Tyhle velké problémy snad už jsou zažehnány. A Tereza Ševěčková je zpátky
na hrací ploše v ostrém zápase a Slávia může dopředu. 4-4, Morávková. Tady je Křivská, ještě si přitrkla balon dopředu a k centru nakonec nedošlo, ale bude to další rohový kop. V 73. minutě. Tady je Lemešová. Podívejte se, jak nakonec ještě Lucia Bendová, která má dnes svátek, tak to zapracovala, ale my se věnujeme úplně něčemu jinému. Věnujeme se rohovému kopu. Další balon, který letí přetažený a vložila se do něj opět brankářka Šlitrová. Šornovská, teď to má na pravou, vypálila, míč prosvištěl kolem tyče, Křivká se drží za hlavu, Šornovská si připisuje střelecký pokus, ale bez gólu. Vengrová, Lemešová. O, tohle bylo hodně nebezpečné. Od Šouve na Mikulejovou. No, diváci tleskají, povzbuzují, nebo spíše ta hrstka fanoušků, která přišla na tento zápas. 75. minuta, standardní situace ve prospěch San Peltnu, která pro Slávy skončila, řekněme, dobře. A míč se odrazil od rohového praporku za čáru. A Vengorová to už věděla, že to bude rohový kop. Tak je tu komplikace pro Slávy, 4 hodiny před koncem. Po sérii rohů na druhé straně teď čelí standardní situaci. Tak je nenechat se odstrčit. To je dobře kopnutý roh, ale zase tam byla gólmanka Olivie Lukášová, která si vede podobně jako Karina Šlitrová. Ať najde na druhé straně, zatím v pokutovém území vládnou obě gólmanky, Lemešová bude vhazovat. Slávia se nadechuje k nějakému možnému breaku. Šurnovská dobře zachytila míč a ještě rozehrála na levou stranu. Tereza Ševěčková, no, tady to chtělo trošku předvídat. Radačka z Havířova tam začínala s fotbalem. Svůj debut v lize, v české lize. Odehrává dresu konkurenční Sparty. Ale od leta 2016 už působí ve Slávii. Ela Tunová by chtěla vhodit, ale teď ještě rozhodčí něco vysvětlovala tomu zráček Slávie. On trošku se přitvrzuje v závěru zápasu. Jde opravdu o hodně, nikdo nechce udělat chybu.
radši zastavit rozvíjící se akci na polovině. Zverová. Wengerová. No, chtěla si dát balon na pravou nohu, to se jí podařilo. Ještě Bruntalerová. Mikulejová. Šurnovská nezvládla situaci. Tak kdo z koho v závěru zápasu? Bude to Slavia nebo Sandpelkun, anebo to skončí nerozhodně. Tak na tuhle otázku ještě odpověď nemáme, ještě nějakých 12 minut. Ela Tumlová už byla s míčem v autu, rychle vhazuje Slavia, na nic nečeká a chce balon posílat co nejdále od své branky. Křivská, Morávková, bude to aut pro domácí celek, Morávkové utekl míč v rozhodujícím okamžiku. Teď oba dva týmy budou muset doufat, aby Lyon nestratil body s Branem, aby Bran neodskočil výrazně od těchto týmů, aby bylo ještě o co hrát o postup do vyřazovací fáze Ligy mistryň. Wengerová na hrací ploše. A Tereza Ševičková je zpátky se vším všudy. Zverová, Kleinová, Balogová. Výraznější part odehrála v prvním poločase Šumachrová. Ta určitě, když přišla na trávník, tak to hře domácího celku prospělo. Míč už byl v autu, bude to rohový kop pro Sandpelton. Tady se zase připravuje střídání, ale a nejprve budeme svědky čtvrtého rohu domácího týmu. Mária Mikulejová odcentrovala. Tady to bylo čisté, Slávia by měla rychle pokračovat dopředu. Trošku ale přesněji, tohle Bendové nevyšlo, ještě že tak. No, čekal jsem od Zverové více. Tady toto utkání není tak viditelná jako před týdnem v Pardubicích při zápase Československo. Škoda, že tohle bylo s faulem.
minulé sezóně v základní skupině Sandpelten vyhrál nad Slaví 1-0, ale to bylo v Edenu. Tady na tomto stadionu se hrálo nerozhodně 1-1. Teď vše spije, řekněme, k tomu samému, ale v jednom malém případě, že góly vlastně neuvidíme, že to je 0-0. Slavia zvítězila 10krát z posledních 11 venkovních zápasech ve všech soutěžích. To jediné zaváhání bylo v lize Mistyň na půdě branu. Out pro Slávy. Slávy by potřebovala více dostat do hry Morávkovou na pravé straně. Teď přijde to střídání, které se čekalo a bude to na straně Sandpeltnu. No, Zverová jde dolů. Diváci tleskají, ale no, asi se čekalo daleko více. A místo ní přijde s 21 Sofie Hillebrandová na posledních 8 minutek. Tak teď Slavia může zaútočit. Michaela Kýrová to ale předržela. Nepřihrála, nevystřelila. Teď Morávková vypálila, ale balon moc nesedl, míč mířil mimo, ale tohle nebylo vůbec špatné od Tamary Morávkové. Tím nepřišla do Slavie, dvě sezóny strávila na Slovácku, pořád je to talentovaná hráčka, jí 20 let, má všechno před sebou. Dobře, odebrala balón. Lavička za sebe, křiská, toho asi má dost. Tam už chybí dynamika. Tohle bude za žlutou kartu. Martinu Šurnovskou. Ani neprotestuje, ví, že prostě musela zastavit soupeřku za každou cenu. To přidržela Hlebrandovou za dres, no, tady se nedalo svítit. Slavia teď může dopředu, Tereza Ševěčková. Tak Tereza dobře přihrává do pravé strany, tady si myslím, že Křivská si může ještě připravit balón a centruje ho do 16, tam je ale Balogová. A to je velká překážka. Šlajsová, no. Gabriela Šlajsová si to musí porychtovat na pravačku, vystřelila z dálky, ale je to jenom pozdrav do rukavic 27-leté Kariny Šliterové.
Tak ještě 4 minuty. Slavia může rozhodnout toto utkání, ale potřebuje to více přesnosti v té finální fázi. To teď Slavia nemá. A proto přijde Nekesa, která střídá Křivskou. Odhadl jsem to dobře. A už nebylo kde brát. Tak ještě je tam Nekesa na závěrečné minutky. No, tvrdý střet a teď se určitě hrát nebude. Tady musí být hra přerušená. My se podíváme asi, co se stalo v detailnějším rozboru na trávníku. No, Bartovičová dostala možná ramenem trošku loktem do obličeje při tom souboji, ale nebylo to zaviněné. To samozřejmě pozor, ale pozor. Tady musí přijít ošetření. Diana Bartovičová je určitě otřesena v závěru zápasu. A teď lékaři už přijdou zkontrolovat zdravotní stav Diany Bartovičové, která evidentně zavrávorala po tom střetu s protihráčkou. Zdá se být otřesená. Slavia bude dohrávat zápas na chvíli v deseti, pokud samozřejmě Karel Piták nesáhne ke střídání. Nekesa zpracoval si míč dobře. Škoda toho střeleckého pokusu. A pozice vypadala velmi pozitivně pro tuto útočnici. Slavia bude muset spěchat dozadu, míč už byl v autu, jak ukazuje Karel Piták, a ukázal dobře, stejně tak ukázala asistentka rozhodčí. Dobře, Slavia teď. Růžičková, která už je taky na trávníku. Růžičková centruje, ale to je špatný centr. Měkůčký, jenom do rukavic, Žliterové. Tak teď Šlajsová se snaží přetlačit i s balónem. Zbojí proti hráčku. Rychlý nákop dopředu, už se opravdu hraje vabank. Je jasné, že asi každý tým chce získat 3 body z tohoto zápasu. Bod je málo. Teď Slavia už jde dopředu a to je šance. Tereza Ševěčková nedává gol. Tak ještě balon vypadl z ruky Šliterové. Tam byla Morávková, která možná posunila tu dorážku, ale Tereza Ševěčková, to mohl být návrat na trávníky. No, hvězdou zápasu jednoznačně německá gólmanka Šliterová. Co toho pochytala v dnešním utkání? Bartovičová zpátky na trávníku, Nekesa, ale Ťukes nevyšel. Ještě Slavia se snaží v posledních minutách střelit gól. To je správné samozřejmě. Faul nebyl, nastavují se 4 minuty. Tohle taky nebyl faul, nebo ano. Tak hodně dlouho teď čekala sudí Katarína Kamposová.
s tím rozhodnutím. No, myslím, že neudělal dnešní utkání nějakou kardinální chybu. Hodně soubojů, zvláště v prvním poločase pouštěla. Ale balon se musí vrátit to nějaký ten metr zpátky. Šurnovská. Dobře to provedla. Ševěčková. A Slavia může dopředu. A tady na pravé straně Šlajsová. To je škody pro pána Jana. Tak poslední vteřinky tohoto zápasu patří jednoznačně celku z Prahy, který mohl rozhodnout v závěru zápasu. Tereza Ševěčková měla na kopačce gól a i tahle akce, která před malou chvílí končila, se dala vyřešit daleko jinak. Černovská, tohle byl faul před očima rozhodčí, tak ještě snad jedna akce pro Slávy. Jeden nákop. Morávková šla doleva, Ševičková na hrot. Tohle bylo v pořádku, ale u balónu jsou domácí. A teď už zase Slávia. Bartovičová, Ševěčková dozadu na Nekesu. Morávková na levé straně, Nekesa jde sama, všechno to tlačí před sebou, střílí k tyči po zemi. Tohle si musí pohlídat Šliterová. A víc balončil vedle branky. Je konec tohoto zápasu. Spousta fotbalistek v předklonu vydala se tak, jak asi to má být. Baloková byla ústřední postavou defenzivy, jedna z těch lepších hráček v obraně domácího celku. Ale Kleinová ji dostatečně sekundovala. 19krát Slavia vystřelila v tomto utkání. 7krát na branku. Ale Slavia měla jednoznačně lepší pozici v obou poločasech. Ano, byly tam momenty, hlavně ten úvod druhé půle, který patřil hráčkám v tmavých modrých dresech, jenomže Slavia si počínala daleko lépe. Nicméně ta koncovka. A proto je výsledek takovýto. Sanpeltno Slavia 0-0. Pro Slávy to znamená první bodový zisk v lize mistryň, stejně jako pro Sanpeltno. Druhé utkání mezi Lyonem a Branem se bude hrát večer od 21 hodin. A oba dva celky budou doufat, že Lyon si pohlídá roli favorita a Bran nezíská body do tabulky. Nicméně tohle je velká ztráta ať pro domácí celek nebo pro tým Slávie, protože kdyby jeden tým vyhrál, tak by měl body 3 a stáhnul by náskok Branu alespoň na 3 body. Melanie Bruntalerová tam měla tu velkou šanci v tomto zápase, v prvním poločase trefila tyč. Mikulová stejně jako Zverová moc v utkání vidět nemohli, ale to si myslím, že i zásluha Slávie, která velmi dobře přistupovala směrem do defenzivy. Musíme pochválit Slávii de facto za celý zápas, za to, jak k němu přistoupila, jak ho odehrála, jak nastoupila do druhého poločasu, jak přežila nápor domácího celku. Tady víme, nakonec
to, že to bylo 50-50 na držení balónu, ale střel nakonec tedy těch 18, to je statistika oficiální, 6 střel na branku a protože tam nepočítá ta tyčka, kterou střelila Runtalerová v prvním poločase. Karel Piták není spokojený, stejně jako Blanka Peníčková v Kulichu, protože asi ví, že z Rakouska se mohlo odjíždět s lepším pocitem, protože těch šancí nedotažených bylo hodně a těch vyložených, řekněme tak, 3-4, z kterých klidně mohl padnout gól, jak v úvodu utkání, tak i v závěru zápasu, kdy té poslední desetiminutovce měla Slavia šance střely, ale nic z toho. Viděli jsme počet rohových kopů, to je věc, na kterou se Karel Piták bude muset zamyslet, protože těch rohových kopů bylo opravdu hodně a nic z nich nebylo. Žádné zakončení. Tady vidíme highlight dnešního utkání, velké šance na obou stranách, dobré zákroky golmanek. Já se s vámi pomalu loučím s konstatováním, že Slavia remizovala na půdě Sandpeltnu 0-0. Odveta je za týden a my se těšíme do Edenu a také na DAZN TV. Nashledanou. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Peloton is more than a bike. It makes strength, boxing, or maybe yoga your new thing. It turns a run into a pretty epic workout. Just maybe not today. It's a calming word when you need it most. To begin to relax. And if you need a quick break, it's your perfect escape. It makes working out, watch this, workout for everyone. This is Peloton. Incisive pass, Vinicius Junior, and on to Bellingham. Strong. Wow, turn around and stick it up. Wow, wow, fine, fine specimen. Wow, drop it down, I'll pick it up. Wow, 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 drop it down, I'll pick it up. Wow, wow, wow. By EA Sports FC and Adidas.